doktor Ondřej Trojan. Já musím nalít vodu, abychom se všichni sklidnili. Já jsem rád, pan doktor Trojan je sexuolog. Ano. Tady se sice teď dosud říkala spousta výrazů, které v sexuologii možná lze použít, asi tedy ne na vaší úrovni. Vy jste sexuolog, což mě se strašně líbí. Proč si člověk vybere zrovna sexuologii, když teda studuje medicínu? Teda takhle, já vás chápu. No právě, mě to bavilo už, když jsem byl mladý. Jo. A takový první semínko bylo, když jsme v prvním ročníku na gymnáziu, tady přes řeku ve Štěpánské, měli ty... Tehdy se v prváku brali šutry a najednou někdy v březnu přišel náš pedagog Kristián Tesařík a měl takhle přes rameno ty srolovaný plakáty a říkal, pedagog vchází pohlavní orgány přes rameno. Pak to pověsil a tam byl nákres mužského i ženského reprodukčního aparátu. A to nás začal učit a pak jako antikoncepci a z toho se zkoušelo na konci roku, takže jedna známka byla z těch šutrů, soustava šesterečná a tak, a druhá třeba z antikoncepce a to se zprůměrovalo, takže nás nutilo se to naučit a díky tomu jsme neměli žádnou spolužačku, která by byla nechtěně těhotná například na zastudí. Všichni jste se učili. To jsme se učili dobře. Ano. A tehdy jsem si říkal, že jako obor to není špatný. No. Pardon, a to mám teorie. Praktické zkoušky jste nedělali. No, on nám říkal, pan profesor, že budou taky praktika, ale k tomu nikdy nedošlo. To jsme ho několikrát upomínali, ale nikdy to nesplnil. To už potom bylo domácí úkol, vy. No, nějaký domácí práce jsme měli na to téma a myslím, že i v tom jsme prospívali přiměřeně. Takže tam jste věděl, že o tom chcete vědět trochu víc i na odborné bázi? Tam jsem si říkal, že bych to ještě rád si jako rozšířil, tak jsem to pak uvedl do praxe. Nejdříve jsem se stal teda psychiatrem, když jsem pracoval v Bohnicích, tak v nějakém, na začátku 80. let tam zřídili sexuologické oddělení pro právě léčbu sexuálních deviantů, teda pachatelů trestných činů. A to tam ostatně je dodnes. A tak jsem tam nastoupil a tím se to pomalou... Zalíbilo se vám tam? Jo, zalíbilo mezi deviantama se mi líbilo vždycky. To chápu. Co tam bylo nejvíc v té době za deviace? Hodně tam bylo sexuálních agresorů, to je pachatelů, například znásilnění, pedofilové, pochopitelně. Ale tehdy tam třeba bylo spousta mladých mužů, kteří byli homosexuální a provinili se tím, že měli nějakou sexuální aktivitu s jinochem pod 18 let, protože tehdy ještě byl rozdíl, že děvčata jaksi, nebo heterosexuální vztahy mohly být od 15, ale homosexuální mohly být až od 18. To byl první, jako jeden z prvních zákonů, které se podařilo v roce 90 prosadit, že v tom jsme teď, jako jsou homosexuálové a heterosexuálové na jedné lodi, teda, že ta hranice povoleného sexu je 15. No a mimochodem dneska teda děláte sexuologa, s čím chodí, kteří z klienti, pacienti nejčastěji? Tak to asi je trošku rozdílné podle věku. Muži, kteří jsou, řekněme, zralejší, tak mývají někdy problémy s erekcí. Ty chodí pro Viagru teda, jo? Pro léky obecně na erekci, ale taky samozřejmě pro vyšetření další, protože když už se dostanou do spáru lékaře, tak ten hledá důvod, proč ten problém mají. A ty mladší? Tak to jsou takové ty problémy, o kterých váš kolega Menzel natočil Ostře sledované vlaky například, že to tam, že to jde moc rychle. Jo, takhle. Ten neckář tam má problém s tím, že i když myslí na fotbal, takže to jako... Tělo si nedá říct. Tělo skoruje dřív. Tak to je problém, který se týká více zase mladších mužů. Máme tam skupiny transsexuálních lidí, kteří se připravují případně na přeměnu pohlaví v skupinové terapii a tak podobně. Já bych se zdržel u toho, když ty muži mladí mají pocit, že příliš brzo, jaksi, a jako ten neckář, mají pocit, kdy, že to je brzo? To je dokonce dané přímo diagnostickým manuálem, když je to do 2 minut.
Tak to je pěkně. Jako blbě. Ale po zavedení penisu do pochvy. To je jako ne celá doba. Nerad do toho vstupuju. Ale rád. Kombinace těch dvou problémů. Taky bývá, ano. Jako erektivní disfunkce a ještě to jde hrozně brzo. Tomu se říká předčasná ejakulace. Předčasná ejakulace společně ovšem s erektivní disfunkcí? Ano. Protože to je katastrofa. V tom podvědomí si ten chlap se bojí, že jak si ochabne a tudíž to chce mít za sebou rychle, čímž pádem. To je pak jako pro dámu asi ne úplně šťastná kombinace. Jakože mu to nejdřív ale dlouho nejde a pak to je rychle pryč. Ještě mě napadlo. Tak já to, že tak tohodle jsem se bála, že přijde že pan sexuolog a že se budeme, že jsem tady jediná koukat na mě. Já se jako kdybych tady nebyla. No ne, ale řekni nám, co si o tom myslíš. Teď jsem ti to řekla, jako kdybych tady nebyla. Ale no tak ale do dvou minut, jo? A to je jako nad to, to už je v pořádku všechno. To je v pořádku. To je v pořádku. A to z těch chlapy mají pocit, že oni chodí s tím, že opravdu do dvou minut je ten problém. No, tak oni přijdou a řeknou, je to moc rychle. A když řeknou, že moc rychle pro ně znamená hodinu a půl a že by chtěli dvě, tak jim vysvětluju, že by si mohli najít taky nějakého jiného koníčka. Na to si patrně dívají asi hodně na nějaký porno, ne? Dvě hodiny. Ne, tak to oni přicházejí s tím reálným problémem s reálnou partnerkou. Když se koukají na porno, tak to většinou nemají takovýto problém. No to ne, tam člověk to trvalo moc dlouho. Tam člověk získá pocit, že se to dělá zhruba 3 hodiny. Ano, a 17krát za sebou. Ano. Jo, jo, jo. A dělá se to všude všelijak. A ještě tam úplně kazejí ten průměr. Co se velikosti týče? Ano, tam vybírají taky, ten casting je zaměřený několika směry a jeden z nich je rozměrový, nepochybně. Na 7 třeba, nebo tak. Ale, no ale to pak ty chlapi z toho musí být trošku deprimovaný, ne? Když se hodně dívá. Dneska se totiž hodně dívá. Jsem viděl nějakou křivku, jak zrůstá obliba porna a to jde vejš než covid. No a ještě když je covid zároveň s tím, tak no tak to už vůbec, to je jasný. Ta realita doma, není možná, tak samozřejmě. Ale skutečně ptal jste se na ty problémy, s kterými lidi chodí a dosti často přicházejí s tím takovou tou nutkavostí, dalo by se říct závislost, ale ona to není závislost, protože závislost může být jenom na chemických látkách, ale je to tomu velmi podobné, jakoby vlastně, že tam je to nutkání, bažení. Ten člověk třeba už jede z práce a už se těší, až si pustí doma ten monitor, protože v práci nevždy to jde. A no není to nejlepší. Kolegové blbě koukají. Zvláště v open space. Ano, ano. Kolegyně si mohou stěžovat, že jsou zanedbávané, to jasně. Ale teďka jsou na home office, takže můžou jako vlastně, když mají třeba 2 monitory nebo 2 počítače, tak si jenom odejdou do vedlejší místnosti. Teď je to snažší. Jako teď se s tím snáze vypořádávají. A po té první jarní vlně jako opravdu byla ta vlna těch návštěvníků do našich ambulancí citelně vyšší, těch, kteří s tím mají problém. Protože ještě když je ten člověk sám, tak to tolik problémů nedělá, ale mnozí z nich mají třeba partnerky nebo partnery. Já mluvím, jako by to byly jenom muži, ale jsou to i ženy samozřejmě. Muži jsou v převaze, ale týká se to i nezanedbatelného jaksi počtu žen. Že se dívají, že přiznávají, že se dívají na porno. Jo, že, no nejen, že se dívají, ale že to konzumují víc, než považují za zdravé a pak jim to narušuje vztahy nebo pracovní morálku. Nebo, už to narušuje i pracovní morálku. Jo, takhle. No ne, mě Pornhub už takhle ukázal, že tam už není žádný video, který bych neviděl. No ale teď se můžete podívat znova na nějaký, ne? Ale on to ukazuje, tohle už jsem viděl. To je. A tam je ještě dobrý, že to nedělá jako ty mobily. Minulý týden jste u obrazovky strávil 7 dní. No ne, takže opravdu to je problém. Dneska muži nebo i ženy konzumují tolik porna, že se to projevuje v jejich sexuálním životě? Tak v té naší zvláště evropské, tedy a severoamerické kultuře ano, protože lidi jako jsou zvyklí být online
i když není epidemie, tak jako vlastně daleko víc se stýkají přes monitory, přes telefony, přes různá média, než aby si sedli, aby si povídali mezi sebou. A když ještě fungovaly hospody, tak nebylo nic zvláštního vidět, že třeba sedějí dva nebo víc lidí a každý se kouká za tím stolem do svého mobilu, přitom pijou nějaký pivo nebo kafe a vlastně se spolu nebaví. Ale to se nedívají na porno snad, ne? No ne na porno, já jenom říkám, že dneska ta komunikace živý člověk s druhým, tak je čím dál vzácnější. Že to nahrazují SMSky a tak se to samozřejmě přenáší i do toho intimního života, protože je daleko snazší si naklikat na monitoru šest brunetek, pak to proložit dvěma blondýnkama, k tomu se nesmí říkat politicky korektně, není černoška, že jo, ale tak africká žena, černoška, asijská žena a tak dále, anebo muž takový makový, zrzavý, holohlavý. Prostě během 5 minut tam můžete vystřídat takových partnerů, že v reálu byste to asi nestihli. Pane doktore, a potom porno je opravdu takováhle poptávka? Teď se podívej doma do počítače. No ne, protože kdyby náhodou nebyli rozvolnění, tak my bychom, když tak mohli, jako, že by to bylo jako únik, víš? Když nebudeš moc zpívat, já nebudu moc hrát divadlo, takže bychom mohli to porno, když tak dělat. Já myslím, že nemohli. Teda já ne. Manžel by se zlobil. No ani myslím, že já bych tě jako... Moniko, neboj, na Pornhubu si každej najde něco. Ale... Ne, jako, že bych v tom rozhodně nemohla jako účinkovat. Mohla, ale tam jsou různé kategorie. Ale, no ne, ale tak co to s těma lidma dělá? Pomoc. No když tohle sledování a přepínání a tak trvá hodně dlouho, tak vlastně mozek si tomu začne přizpůsobovat, takže si na to zvyká. Jako, pardon, že, tak za dlouho si ten mozek je schopný zvyknout? Tak to je otázka třeba pár týdnů, měsíců a je to tam. A pak běžný partner, ať už je to muž, žena, nedokážou toho dotyčného vlastně vzrušit. A to je další oblast problému, že když se konečně rozhodne vyjít od toho svého počítače mezi lidi a chce si už někoho zbalit, což zase neumí, protože jako v těch pornofilmech tam se nezabývají příliš tím seznamováním a sváděním. Tahle kapitola tam většinou chybí. A udržba. No a... Myslíš, že pošťák zvoní vždycky dvakrát? A rovněž to nevždy končí svatbou, že jo? Takže ten happy end tam někdy koná, někdy ne. No to zas ne, happy end tam bejvá teda. Myslím, že vždycky teda. Bez toho to vlastně není porno. To máte pravdu. To mi tady říkala jedna pornoherečka, jsme jediný herečky, který děláme všechny filmy s happy endem. Mělo by to tak být, že? Řekněme si, že to je pravidlo tohoto žánru. No ne, ale takže jestli to správně chápu, tak ten uživatel si otevře několik stránek pornostrán, který má černošku, asiatku, lesbičky a něco všechno a překlapává po nějakých krátkých... No, nebo když má několik monitorů, to tam může být zároveň, nebo velký monitor a má jich tam taky. Jo. No. A teď si to ten mozek upamatuje a když potom dojde ke klasickému sexu, tak říká po 5 minutách miláčku, nemohla bys teďko být černoška? Teď se mi změní faziatku. Ale kdeže po 5 minutách, on to potřebuje po 10-20 vteřinách. Jo, takhle. No to se nestačí namalovat, no, to je jasný. To jako fakt, ani kdyby byla maskérka hned vedle, tak... Ne, to nedá. Nedá. A je to opravdu takový problém, že k vám chodí kvůli tomu do ordinace? Nebo manželky je vodí? Často přijdou oba. A já dokonce vlastně chci, aby pokud jsou v nějakém páru, tak když je to problém, který chtějí řešit, tak aby ho řešili společně. To znamená, aby na tom ta žena participovala, aby měla nějakou v tom úlohu, tedy aby ho mu nenadávala, ale spíš jako ho přitáhla k tomu běžnému sexu. Aby ho přitáhla. Většinou tam asi přitáhne ta žena, ne? No, on přijde často sám, protože mu hrozí, že teda ta manželka ho opustí a třeba s ním má nějaký děti a byly by to komplikace. Nebo mají společný majetek, to je ještě větší komplikace v dnešní době. Takže jako on si
ten člověk prostě uvědomuje, že to asi není úplně ideální, když třeba má někoho rád. On opravdu může tu ženu milovat, ale přesto ujíždět tímhle způsobem. Takže to je takový jako obtížný dilema a když to chce řešit, tak je to lepší, než když to nechá jenom vyhnít, protože to pak vyhníje většinou nějakým odchodem, bouchnutím dveřma. Dobře, takže přijde k vám a vy ho začnete léčit ze, řekněme, závislosti na pornu. Jak se léčí tato závislost? Psychoterapeutická sezení dosti často právě i jako ve třech, teda, že přijde s tou manželkou či partnerkou. Jsou na to i určité léky, které se dají předepsat, které sníží to bažení, tu nutkavost vlastně, kombinace obého. Jo, a tak, no a ten člověk asi musí chtít, takže ho začnete, a to pro ně musí být ale strašně stresující. No, stresující je možná přijít, ale pak, když už vidí, že jednak ho ujistím, že není první, který v té ordinaci s tím problémem sedí, že není jediný, koho by se to týkalo, a tak pochopitelně je to, vždycky to je citlivý téma, ale to je tak se vším, co se toho sexu týká. Takže není to pro nás pořád stejný téma jako vaření bramboračky třeba, když se vám nepovede bramboračka, tak se budete poradit se sousedem nebo sousedkou, co jste udělali blbě, a je to téma jaksi obecně přijatelné. Když máte v sexu nějaký zásadní problém, tak asi to sousedka výborná. Já taky myslím, že k sousedce bych se šel zeptat. No? No ne, dobře, ale tak musí to být smutný v tom, že za tu dobu, co člověk sleduje to porno, tak má spoustu skvělých vztahů, že, s těma různýma pornoherečkama, které si nikdy nestěžujou navíc. Ideální na to vůbec jsou takový ty silikonový pany, co vyrábějí v Japonsku nebo v Kalifornii. A to je krásná silikonová žena, která na vás nikdy nebude chtít, abyste luxoval, nebude chtít po vás žádný peníze, to už se jednou zaplatí té firmě, co jí vyrobí. Když vás přestane bavit, tak ji můžete dokonce se slevou prodat. Co s manželkou nemůžete, takže to je tak jako na půl cesty, ani vztah, ale zase nebýt úplně sám. Takhle si posadí třeba k snídani, dá jí ovesnou kaši, sám si udělá vajíčka. Moment, to doporučujete? Ne, já říkám jenom, já už jsem dlouho sám, to nevadí. Že to je určitý trend takový a ti lidé dokonce mají svoje kluby a potkávají se a přijedou s těma panama velkýma. Oni to nejsou většinou pany teda technicky, ale přijedou s nima, tam udělají si mejdany různý. Pokecají ve spolek. Jo. To je moje glorie. No, já jsem onehdá jsem někde taky směl, se dočetl, ne, neměl jsem, ale dočetl jsem se nějaký sportovec, MMA zápasník snad, nějaký Bulhar nebo Rumun, tak ten jako to byla taková jako najednou vlna informací o něm, jak má tu panu sebou všude a že chystal svatbu. Neplete si to s Vémolou, ten má taky takovou hodně plastikovou, ale ta žije. Ale ta je normálně, ta dejchá. Ne, to je to bylo úplně jako, že tohleto. Ne, tohle bylo něco takový, jako, že opravdu úplně plastiková pana. Jo, fotky na Instagramu společní, jako tamhle jsou u moře a tohle. Rozumím. V tom Bulharsku to není tak velký problém, že být u moře. Jo, jasně. No, tak možná nás to někdy čeká, ale dá se teda odnout. Takže vy mi řeknete vlastně, jako je to jako s alkoholem, jo? Když se člověk odnaučuje závislosti na alkoholu, nesmíte pít, tak vy mi řeknete, nesmíte se dívat na porno. Tak většinou to nejde takhle striktně přikázat, takže jsou určité mety, po kterých se jde, třeba snížit tu četnost a zvýšit tu skutečnou sexualitu v páru a tak dál. Jaká je zdravá četnost? Na pornu myslím samozřejmě. Přítelkyně to ta si řekne, ale já si myslím, když se jako zdravá, když se někdo jednou týdně, dvakrát týdně podívá na nějaký porno, tak to není nic proti ničemu. Ale když je to sedmkrát denně, tak už je to jako časově náročný, jak jsem říkal, a už je to taky jednou až dvakrát týdně na celý den. Tak, když máte dost volna. Jasně. Sedmkrát denně. Pane doktore, dal byste mi vizitku. Vizitku samozřejmě rád dám, ale nedávno za mnou byl nějaký muž, který říkal, že teda on se svojí partnerkou reálnou
sexuje 6 až 10 krát denně a že už mu to taky, jako chtěl by podnikat a nemá na to čas. Mm. Unikají mu kvůli tomu obchodní příležitosti, tak co by s tím mohl dělat. To je ale já jsem se ho zeptal, jestli teda partnerka tím nějak strádá a ukázalo se ne, že ona má taky z toho tak radost, tak to je pak obtížný. Já říkám, co, kdybyste to snížil, tak bude myslet, že jste jí nevěrný a místo doma si to odbýváte někde jinde nebo u počítače. Takže to je taková jako velmi individuální věc a když má člověk čas, tak proč ne, ale problém je, když to začne mu dělat problémy. Zrovna tak s alkoholem. Nejde o to, kolik toho člověk vypije, ale jaký má vztah k tomu alkoholu. To znamená, když třeba pije jako denně nějaké množství alkoholu, ale dokáže v pohodě být bez alkoholu měsíc, dva, aniž by měl nějaké bažení po něm a pak se zase napije, tak je to něco úplně jiného, než když musí ten alkohol mít. A tak to je rozdíl mezi třeba pijákem společenským a alkoholikem. A to není nikdy daný jenom množstvím toho alkoholu. Hmm. A co byste nám poradil teď? Tak je karanténa. Někteří jsou sami, mají spoustu času, jsme na home officeu a jsme online. Strašná kombinace. Je to náročný? Je, no. Teď po 21. nesmíte ven. Musíte být už tuplem doma. Tak jako co takhle těm lidem radíte? Jak to mají? Že sám se nebudu blokovat pornostránky, to je blbost. Já jim říkám, že to teď nějak musí přežít a potom zase, že se to snad upraví do normálu a budou moct navazovat normální vztahy. Ale problém je, že mnozí to nezvládnou a pak, i když je ta doba, řekněme, otevřená a mohou randit a takové věci dělat, tak, že už to pak poněkud nezvládají. Mm-hmm. A to nejen kvůli tomu, a ono vůbec v té naší kultuře je to dneska složité, když vás málem zavřou třeba v Americe, když byste řekl, že se vám nějaké ženě, že se vám líbí, tak už je to téměř trestný čin. Že? Tak obtížné, když takto poselství dostávají dospívající. A co dospívající už třeba ve školkách, někde ve Švédsku jsou školky, kde děti nazývají to. Aby tam nebylo pohlaví, aby na to fronta a záznamník, aby ty rodiče tam dostali svoje děti. Takže jako nějaká pohlavní identita, kde to je. To už nebude existovat, myslím, v další generaci a zřejmě se budeme už rozmnožovat. Jenom tak, jako to udělali ty dvě lesby někde ve Spojených státech, že si objednali, kurýr jim dovezl sperma nějakého dárce. Tehdy myslím, že bylo zajímavé na tom to, že otěhotněli obě zároveň a všechno to bylo jenom online. Teda kromě toho, té distribuce toho vzorku. No to je krásná budoucnost, tak to vidíte? No já už se toho doufám nedožiju a to je velká výhoda mého věku, že už jako snad ne, ale těch lidí pravděpodobně, kteří po staru budou chtít pořád souložit, tak bude ubývat možná. Jak hluboko to vidíte? Jak? Tak podívejte se, jakou kolik máme statečných vidíte třeba za 20 let? Ještě se bude dopouštět něčeho tak perverzního, jako je sex? Možná to bude už zakázané, to nevím. A jestli to bude dovolené, tak to asi už nebude společensky přijatelné. Jasně. Takže zatemnit všechno. Četl jste 1984? Bohužel. No. A dneska máme 7. listopadu, nikde nechodí ani lidi s lampionama, nesmějí, tak jo. Narde, tak kolik myslíte, že jak to půjde dolů, jako kdy přestaneme souložit všichni? Já se nedožijeme, ale já myslím, že se to nestane, protože mohou nám pomoct přistěhovalci. A samozřejmě vždycky, když nějaká kultura nebo nějaká společnost se dostala do té krize, kde už nebyla reprodukce, ať to bylo Řecko, Řím, tak přišli jiní a nahradili je. Takže nás zachránějí uprchlíci. Asi jo. Skvělá. Já vím, že to není politicky korektní, ale když tady prostě nebudou jiní lidi, tak do uprázdněných prostor se samozřejmě snáze migruje. Mm-hmm.
Takže budoucnost sexu vidíme zhruba takhle, jo? Je to jedna z variant. Je to jedna z variant. Doufám, že hned tak nenastane. Já vám moc děkuju. Ondřej Trojan.